Toho jsem nehrál v kapele a s Mimou jsme si tady jednou řekli, jak jsem přijel z Francie, že založíme kapelu. Tím to vzniklo. Na konkurs jsme vzali Rejžu. A Rejža, aby tam nebyl sám, tak se tam ještě dotáhl jednoho kytaristu. A pak tam hraje ještě Ládě na trombón na trubku. A někdy tam hraje Zuzka na harmoniku. A Radim, ten byl zakladající člen, jeden ze zakladajících členů na ty svoje efekty. Ne, paráda, tady víme, že každý si hraje, co chce, prostě celé. A nikdo nikoho nezdupe, že se spletl nějaký jeden tón. No tak necháváme to vždycky tomu volný průběh. Záleží, jaký je model. No. Thank you.
Thank you.